Musím trefit. Ty krávo. Ty krávo. Moje bohlíči. Který to je tenhle? No, těch třech to držím. Musím dát tu kladku. Dokonce se to i točí. Ložisko. Dobrý. Ještě dobrý. Já tam loží jdu. A jedeš. Akorát děda nejde. Ten zase přidal plyny, startoval a pak se dělal, že mu to je na tři válce. To má jenom tři válce, ne? To má čtyři. A on když přidáš plynek, který může uchlastat. Rally Monte Carlo. Jo, děda tomu dává napít teda. To nešetří, tady pak budu muset házet lambory. Zamrazí pořádně, tohle to.